Zdravím, milí čtenáři, právě teď se nacházíme na akci, na kterou jsem referovala v minulém videu a vlastně i hodně na Instagramu, a je to právě Humbug Fest. Jak můžete vidět, tady koná se to v sále Elektra v Praze a právě teď jsem dorazila, takže uvidím, co všechno se tady bude dělat a hlavně se těším, až se zase uvidím s Rutou a moje zegra Áďa, která je zase za kamerou. tak ta se těší na Kristofa Paulínho. Lots of people. Oh, dear. So many people! A teď vzhůru na Rutu. Aďa a její čaj. Čaj. Který nazvala Liptov, ale je to Lloyd. Čaj. Tak jo, takže vítám vás, holky, a jak se to tady zatím užíváte, povězte. Kdo začne? No bože, fajn! Je to tu super, je tu horko. Moc lidi, malé prostě. Konečně jsem poznala všechny skvělý youtubery a blogery, jsme tady úplně všichni, je to skvělý. Je to tu super. Jo. Děláš dobrou reklamu. A co už jste stihli, jak si projít nebo udělat? Vypít dva čaje. A jsi tady kradla čaje? Přišla jsem do ruce při natáčení. Zatím, co jsme stihli, tak ještě nic moc, že? Jenom se skupit všechny tašky, dárky, knížky a to tak. Ano. Stihli tady jsme nakoupit. Taková obří hromada je tady. Tak jo. Super, tak zatím mám. I can't sit down. I'm too excited. I am in Prague! Yes! Woo-hoo! And I have to speak on behalf of all the authors who are here. An author has nothing without readers. So we have nothing without you, and we are so grateful. Jsem moc nadšená, že jsem v Praze a myslím, že mluvím za všechny autory, kteří tu jsou. Autor bez čtenářů je nic, takže já jsem vám moc vděčná, že jste tady. Yes. Ano. So I'm so grateful to all of you. I'm grateful to the bloggers, to the booktubers for supporting me. Thank you. Jsem vděčná blogerům, booktuberům, všem za podporu. Děkuji vám moc. Some of you know me, and some of you don't know me at all. Někteří mě znáte, a někteří mě neznáte vůbec. I write stories about secrets. Já píšu příběhy o tajemstvích. Stories about people who experienced something so difficult, but were never able to tell the story. Jsou to příběhy o lidech, kteří zažili něco velmi těžkého, ale nikdy nemohli ten svůj příběh vyprávět. But I haven't always been an author. Ale nebyla jsem vždycky spisovatelka. I actually spent 22 years in the music business. Strávila jsem totiž 22 let v hudebním průmyslu. And for 22 years, I helped artists and musicians tell stories through music. A těch 22 let jsem pomáhala umělcům, hudebníkům, aby mohli příběhy vyprávět skrz hudbu. And I worked on record albums, I worked on a TV show, American Idol, and I worked on some video games. I worked on two Halo games. A pracovala jsem jak na nahrávání alb pro muzikanty, tak televizní show American Idol, a taky jsem spolupracovala na dvou videohrách Halo. And it was all storytelling, but through music. A to všechno bylo také vyprávění příběhů, ale skrz hudbu. And I was always asking the musicians, what's your story, what's your story? A vždycky jsem se těch hudebníků ptala, jaký je tvůj příběh, jaký je tvůj příběh? And one day, one of the musicians asked me, they said, what's your story?
A pak jednoho dne se jeden z těch muzikantů zeptal mě, a jak je tvůj příběh? And I said, well, I'm Lithuanian. A já jsem řekla, no já jsem Litovka. And the musician said, oh, I'm so sorry. How long have you had that? He thought it was an illness. On se mě zeptal, on mi řekl, Ježíš, to mě moc mrzí, jak dlouho už to máš? Protože jsem myslel, že to je nemoc. I said, no, it's not an illness, it's a country. A já mu řekla, to není nemoc, to je země. And he said, where? A on řekl, kde? And I said, near the Baltic Sea, below Finland. A já jsem řekla, u Baltského moře, pod Finskem. And he said, wait a minute. That's your story? You're Lithuanian? I don't even know what that means. A on mi řekl, tak počkej, to je celý tvůj příběh? Litva? Já ani nevím, co to znamená. And that question, when he asked me, what's your story? It changed my life. A ta jeho otázka, když se mě zeptal na můj příběh, tak ta změnila celý můj život. Wait. I'll point them out. I see you. They helped me and gave me some suggestions, but I've just scratched the surface. I know that some of you have amazing stories in your own families, and I beg you, ask your parents, ask your grandparents, what's your story? A já už jsem tady mluvila s několika blogerkami, vidím je tady, já jsem moc ráda, že tu jsou. A ty už mi trochu pomohly, mám od ní nějaké návrhy, ale zatím jenom tak kloužu po povrchu. A já bych vám chtěla říct, vy určitě máte úžasné příběhy ve svých rodinách. Takže se ptejte se rodičů a prarodičů na jejich příběhy. I knew that my family had been deported to Siberia, but I didn't know the story. Já když jsem psala svoji první knížku o detekcích deportovaných na Sibiř, tak jsem věděla, že i mý příbuzní byli deportováni na Sibiř, ale neznala jsem jejich příběh. But a year after the book was published, someone contacted me. Ale rok potom, co ta knížka vyšla, mě někdo kontaktoval. And a man in Chicago had found an envelope in the basement of the Lithuanian church in Chicago. Byl to muž, který v Chicagu našel ve sklepení litevského kostela obálku. And that envelope belonged to the Lithuanian priest. Ta obálka patřila litevskému knězi. And inside that envelope was a letter from my grandfather. A v té obálce byl dopis od mého dědečka. And inside the envelope were 9 letters and 6 photos of my family in Siberia. A v té obálce také bylo 9 dopisů a 6 fotografií mé rodiny ze Sibiře. This was absolutely incredible. To je naprosto neuvěřitelné. But even more incredible was that inside the envelope there was a letter from my grandfather to the Lithuanian priest. Nejvíc neuvěřitelné bylo to, že mezi těmi dopisy byl dopis od mého dědečka pro toho litevského kněze. And in the letter, my grandfather said that he couldn't share these photos because my grandfather himself was still on the Soviet list. A v tom dopise taky stálo, že můj dědeček nemohl se o ten příběh a ty fotografie podělit, protože on sám byl stále ještě na tom sovětském seznamu. But my grandfather asked the priest to please save the letters and photos. Ale můj dědeček toho kněze požádal, aby na ty dopisy a ty fotky dal pozor, aby je schoval. Because he dreamed that one day maybe Lithuania would be free. Protože snil o tom, že jednou Litva bude zase svobodná. And some writer or historian might want to write the story of brave Lithuania. A že by potom nějaký spisovatel nebo historik třeba chtěl napsat ten příběh o Litvě. What are the chances that that writer was me and I dedicated the book to my grandfather? Představte si to, že
spisovatelka jsem já a že jsem tu knížku věnovala svému dědečku. Okay, on the count of three, I want everyone to say humbug, okay? Počítám do tří a řeknu tři, všichni řeknete humbug. Raz, dva, tři. Humbug! Thank you! Tak co na to říkáš, Áďo? Zdravím, mý milí čtenáři, velice se mi to tady líbí. Jakože sice tady nějaký ty knížky neznám, ani ty blogery, ani tak, ale jo, dostala jsem strašně fajn tašku. Já myslela, že blogeři na tom budou líp, ale VIP jsou na tom líp, protože co mají, oni mají hezkou tašku a k tomu ještě diář modrej, takže nechci jakože se vychvalovat, ale myslím, že jakože my VIP se máme líp než nějací blogeři. A jinak je to tady fajn, mají tady super čaj, mají tady jídlo, který jsem ještě neměla zatím. Měla dva čaje. Já jsem tady taky. The very first book that I had ever checked out on my own. A já jsem tu knížečku tedy vytáhl a byla to vůbec první knížka, kterou jsem tedy v životě vyzkoušel sám za sebe. And when I started reading it, for whatever reason, it was as if a switch just got flipped inside of my head. And I wasn't just seeing the words on the page, I could actually see the things that the words represented. A tenkrát jakoby se ve mně něco sepnulo, jakoby konečně něco začalo fungovat. Neviděl jsem jenom ta slova, která přede mnou byla napsána, viděl jsem prostě ty scény, ty věci, které ta slova představovaly. And from that moment on, I absolutely fell in love with reading, and I read everything I could get my hands on. A od toho okamžiku musím říct, že jsem se zamiloval do čtení a četl jsem úplně všechno, všechno, co mi přišlo pod ruce. And it was a lot of fun to write. I raced through the story, and I was enjoying myself immensely. And when I finished, I was even more excited because I was finally going to get to read my own book for the first time. My first book for the first time. Byla to obrovská zábava, já jsem psal neuvěřitelně rychle, strašně moc mě to bavilo a i když jsem to dopsal, tak jsem z toho měl obrovskou radost, protože poprvé v životě jsem si mohl přečíst svůj příběh, příběh, který jsem napsal já. The only problem is, it was horrible. Jeden malý problém tu ale byl, bylo to strašné. I mean, it was really bad. It was so bad that in the first draft of Aragon, Aragon wasn't named Aragon. A když říkám strašné, myslím opravdu strašné. V té první verzi se Aragorn nejmenoval Aragorn. Aragorn was named Kevin. Aragorn se jmenoval Kevin. And I was playing as a great game called Jedi Knight Academy 2, which was the best lightsaber fighting game ever made. A když jsem hrál hru, která se jmenuje Jedi Knight Academy 2, což podle mého názoru je vůbec ta nejlepší hra na světě s těmi světelnými meči. So I'm in the game fighting players from all around the world, all across the internet, and someone logged into the game using the name Aragorn. A právě když jsem hrál tuhle hru proti jiným lidem na celém světě, tak najednou v té hře proti mě někdo přišel a jmenoval se Aragorn. And of course I had to fight him. A pochopitelně, že jsem se s ním musel utkat. But the only problem is he was better than me. And he killed me, and across the screen it says, "You have been killed by Aragorn." Jediný problém toho souboje byl, že on byl mnohem lepší než já, zabil mě a na obrazovce mého počítače se objevil nápis, "Zabil vás Aragorn." Okay, here goes. Takže jdeme na to. Die, puny human! Takže mý milí čtenáři, právě teď odcházím z Humbuku, je asi 17:30 večer a už jsem nějak tak společensky a celkově unavená. Nicméně to tady bylo moc hezké a ukážu vám, co jsme vlastně dostali, jelikož jsme byli blogeři, tak vlastně blogerský balíček vlastně měl tři knížky. První je Dům, ve kterém... Tři tečky. Smečka ze čtvrtého pokoje. Tak uvidíme, jaké to bude. Dále tady máme... Počkejte chvilku, jenom si to tady... musím uspořádat. Pak tady máme knížku, která byla právě těm blogerům určena a je to Illuminé. Bohužel, byla bych se to knížky strašně nadšená, ale bohužel už jsem ji četla, ale aspoň ji mám v češtině. Tady je právě napsaná ta úžasná věta, text knize je před poslední korektorou, vychází 7. listopadu, takže 7. listopadu se těšte, až ta knížka vyjde i normálně v knihkupectvích. A poslední knihu tady máme... Zahrabu se tašce.
Tráti světa od Kai Meier, kterou jsem taky četla, ale v podobě e-knihy a musím říct, že má teda krásnou obálku. Vážně hezkou, to se mi líbí. Tak. A vlastně potom jsou tam už jenom takové slevy a časopisy, takže toho jsme mi dostali. Nicméně se musím vážně to setkání s Rutou bylo úžasné, zase jsem se s ní pozdravila a bylo to moc hezké. A Adě je úplně unešená z Paulínyho. Dokonce s ní má selfie. Ano! Takže určitě tento festival se podařil a pro příště možná trošku větší, protože přece jenom tady bylo strašně moc lidí. Každopádně si myslím, že se to vydařilo a jsem ráda, že tady prostě už v České republice se rozmáhají takovéto festivaly, které jsou určené právě i pro knihomaniaky a ne třeba jenom pro maniaky do her nebo maniaky do... Dobře, Áďo. Něco proti! Ne, ale ještě jsou prostě určený i prostě pro maniaky do knih, což je dobře, protože prostě knížky se číst musí a je to super. A potkala jsem tady spoustu skvělých nových tváří, takže moc děkuji s těmi všemi, co jsem se tady poznala. Já taky pozdravuju! A všechny pozdravuju a určitě se musím někdy zase setkat. Takže pro mě tahle akce byla vážně super. Tak jo, takže doufám, že se vám tento jakýsi krátký report Zumbooku líbil a uvidíme se příště. Mějte se!